Sakra, kdo jsem dal tu kameru. Čau vás lidi, tady je Štěpán a vítejte u dalšího natáčení. Štěpán, čau! Kdybych uměl aspoň trošku stříhat, tak teďka máte nádhernou reklamu. No, to je jedno. No, prdele, pojď upízat mi kameru. Do prdele, můj mobil. Toto začíná hezky. Takže, jelikož lidi jsem tu po druhé, jak se to veme, na Aty show, teda hovno, Štěpán show. Já jsem z těch show úplně zblblej, jak jsem je tak sledoval, abych viděl, o co go. Tak jsem z těch show tak zblblej, že nevím, na co mám myslet, než na samé show. Kurva, moc to laglo, ne? Lagging. Asi nějaký chlukový lagging, to je jedno. Samozřejmě, jelikož to u dalšího videa, tak asi bude samozřejmě, když natočíme něco druhého. Jelikož to natáčím v prodlevách 1-2 minut, možná trošku díl, tak se samozřejmě nemůžu divit, že mě ještě nikdo neodpověděl na můj žádný komentář, na moje jméno. A na to odpovězte, nech tam ten like. Ano, kolik chceš? Kilo? Ty vole, tak návol. A druh hubu. Ne. Takže lidi, samozřejmě dejte palec nahoru a palec zahoru a jestli nerozumíte mým videím, tak na ně nekujte, protože jste malí, kurva zase lák, malí děti. A asi nemůžu moc rychle, ono to asi... Nějaký rychle. No to je jedno. Takže samozřejmě, jelikož je tady další video, tak jsem se sám rozhodl na něj sám reagovat. Takže tudíž další video bude na znamení, že chci založit takový takzvaný Ask Štěpán. Asi to nemá nic společného ze sociální sítí Ask FM. Kdybych uměl stříhat, tak tady ho teďka máte. Dokonce i s klikem. Pink. A ty já chci, jak se to stříhá. Kdybych uměl tak stříhat, ty vole. To je jedno. Takže lidi, takže chci, abyste mě napsali něco do mé facebookové sítě, což je v popise videa, ale můžu vám i říct, ať se neupíšu, Stepan Nový, ne, Wagner, klid, Nový, ne, Wagner. Takže, a tam mě napíšete otázky, který vám mám říct. Dám tam jednu moji uměleckou malbu a vy mě ji popíšete. Nebo tu uměleckou malbu mám dát do popisu? Asi ne, to snad nejde. Toto video bude asi trošku delší, protože nevím, co mám dělat teď, tak asi bude hodně krátký. Jelikož hodně lidí kouká na různý youtubery od jejich youtuberské akce, mě tam nepozvou. Ale třeba kdyby náhodou tady to sledoval nějaký youtuber a náhodou by tam měli 1 metr volnej, aby tam bylo aspoň, aby viděli, kdo já jsem, aby mi začali dávat odběry, palce nahoru a potom zahoru, tak by taky to nebylo nic od věci, jinak asi bude 5minutový. No lidi, co mám vám na to říct? Jsem tady poprvé a už vás čtu. Já jsem se naučil stříhat. Co to bylo? Haha, stejně na to zase hnedka zapomenu, ale i ta židle je zastrčená. WTF. To má nějaký kouzlo, tyhle. Kde je tady ovládání? Tady žádný ovládání není. Jo. Ty vole. Že to nenatáčí. Natáčí, ty vole. Vůbec nesedím. Vůbec. Maj první stopnutí videa.
střih. Cvak, klapka, akce, 5 minut, čau. A ještě, abych nebyl tak trapnej. Čau a nezapomeňte hodit palec nahoru. Odběr, hoďte taky až zahoru a palec nahoru, to už jsem vlastně říkal. Zatím čau a... Nebudu říkat to její jméno, ono mě asi... Vyšitovala, čau! Já jsem Štěpán Show!